Jak probíhaly poslední hodiny z hlediska organizačního štábu? Tak probíhaly všechny podle plánu, což jinak bychom ani nemohli. V tuto chvíli máme kompletně připravený veškerou venkovní infrastrukturu, to znamená stáje, opracoviště jsou připraveny, postupně se nastavují koně, takže v tuto chvíli máme již velkou většinu koní uvnitř stájí, už funguje opracoviště, takže už tam trénují. Co se týče haly, tak tam jsme víceméně taky připraveni. Probíhá už, právě probíhají zkoušky na ten umělecký program, slaďuje a nastavujeme poslední kousky nebo poslední části té mozaiky, té techniky, toho audiovizuálního vybavení, které máme připraveno. Šlo opravdu všechno tak hladce, jak se jeví navenek? Nechci to zakřiknout, ale musím říct, že do této chvíle zatím jsme nezaznamenali žádné významné problémy nebo potíže, které by nám měly ten harmonogram nějak zásadním způsobem narušit. Samozřejmě objevuje se spoustu drobných věcí, řešíme neustále nějaké nesrovnalosti, nicméně není to zatím nic zásadního. Může se ještě něco neplánovaného přihodit, anebo se dá říct, že vlastně co se týče příprav, tak máte už vše důležité za sebou? Může se stát vždycky všechno, nicméně musím říct, že v tuto chvíli jsme víceméně z takových 90% připraveni a ten zbytek, my jsme samozřejmě na začátek plánovali ty nejdůležitější věci, ty životně důležité pro ten samotný event, takže teď už je to skutečně v nějakých posledních věcech, dodělávkách, poslední části brandingu té haly se dodělávají, poslední věci techniky, poslední jako drobnosti v rámci toho vybavení, takže myslím, že by nás už nemělo nic zaskočit. Jak hladce probíhá, respektive probíhal příjezd koní? Tak určitě některé problémy se samozřejmě naskytly, protože ten příjezd a ta celá logistika příjezdu k té aréně není úplně nejjednodušší, to znamená někde se nám potkalo víc aut, vyplývalo to spíš z toho, že někdy tam byla určitá nedisciplinovanost právě těch ošetřovatelů a řidičů těch kamionů, kteří nenajížděli podle toho harmonogramu, takže docházelo k určitým dílčím problémům a zácpám, nicméně nic zásadního a všechny koně jsou vystálí. Jak vlastně organizujete příjezdy kamionů a parkování? V podstatě ty kamiony by se možná daly označit spíše jako pojízdné hotely pro koně i pro lidi. Je to tak. Já jsem dřív samozřejmě ty kamiony už viděl, ale když to potom člověk vidí opravdu zblízka, tak jsou to skutečně hotely na kolečkách. Ten parking a ten příjezd byl organizován tak, že my jsme si pronajali ještě jedno sousední parkoviště poblíž arény, kde jsme udělali takové jakoby záchytné parkoviště, kdy aby se nám právě netvořily žádné zácpy. Aby nám to nekomplikovalo dopravu, takže veškeré kamiony jsou směřovány právě na toto záchytné parkoviště, ze kterých potom už podle nějakého harmonogramu směrujeme ty jednotlivé řidiče dolů do toho nastájovacího doku, kde vykládáme koně a odtamtud oni potom se zase vrací podle harmonogramu už na to své místo parkovací, které je jedno u té haly přímo u parkoviště a jedno bude zase na tom odstavném parkovišti. Jak vůbec organizujete logistiku v rámci chodu závodu z hlediska dopravování účastníků? Již bylo zmíněno, že jenom personál, který je v autoaréně, se dá počítat na stovky. Další stovky jsou jezdci a členové ekip. V kolika vůbec pražských hotelech jsou ubytováni? Tak my oficiálně zajišťujeme ubytování ve třech hotelech. Máme jeden hotel, který je poblíž arény, který převážně ubytovává právě tu posádku, tu crew, která se účastní těch závodů. A samozřejmě jezdci a majitelé koní, stájí a tak dále, tak ti jsou ubytováni v centru v jiných hotelech, takže dohromady máme tři hotely. Samozřejmě tyto hotely jsou permanentně propojeny shuttle service nebo je tak jakoby dopravním, transportním, přepravním servisem pro všechny jezdce a majitelé koní, ti, kteří mají na tento servis nárok a zatím to funguje bez potíží. Jak vy se těšíte na ten start samotných soutěží? Bude to konečně příležitost si trochu oddechnout? Částečně ano, samozřejmě velmi se těším, až zazvoní první zvonek a vyjede do kolbiště první kůň. Nicméně bude to zase jenom další začátek toho, aby celá ta akce proběhla v pořádku a myslím, že skutečně si oddychnu až opravdu v neděli večer. Tak my vám přejeme, aby všechno šlo tak hladce jako doposud. Děkuji.